si kdo myslíš, že bych měl do toho Burlovska jet? Opravdu si myslím. Právňácký chlap přece nikdy nelže. Proč ten zájezd odložili? Kvůli tobě. Jo. Telces. Co je to za rostlinu? Líhkovec jedovatý. Přišel pozdě. Ale našel si počku. Co blázníte? To je Švagrová. Švagrová. Dobrý den. Ahoj. Něco pro tebe mám. A co? Dneska mi snad neřekneš, abych se staral o svý. Zase samčí. Ráno jsem tu viděl hrabat psa. Tak měl přece Antoš pravdu.